Skorpion je zpátky, hoši. Jsem na sobě začal dělat. Dal jsem se nějakou smalovou motulku. Chtěl bych být takovej silnější hárny. Skákat do ringu hlavou dolů a takový ty věci. Lítačky, že jako Rey Mysterio. Ale hochu. Pozor, jak to všechno bylo. Minulý rok pokud jako říkám klukům kámo. Speciálně KSK říkám hochu. Tak hochu. Beru si volno tak měsíc, kámo, a pak se vrátí nový škorpion, hochu. KSK se mi vysmál do ksichtu a řekl, že v žádném případě, hochu, tak co jsem měl dělat? Myslím si, že jsem do toho něco dal. Klukům jsem to tenkrát před Kodiakem říkal, říkám, Rudovi říkám, hochu, tak hochu. Lidi o tom běgej, kámo, a nesmíme zklamat, hochu. A jako co mi připraví za scénář, že mě otec H vyřadí za minutu ze zápasu, nezasloužil bych si víc, tak jsem jeden ze zakladatelů. A potom volám na novou sezónu a KSK mi řekne, čau kému, jako kde se říkám hochu, čekám tady před tréninkovým centrem, jako u ringu hochu. A on mi řekne, dneska trénink není tak jako hochu, co jsme kému, co jsme. Jako tak říkám plánu zase, říkám, máš pro mě plány, viděl jsem titul jako na internetu, kámo, že jste mě nepozvali na křest. Říkám jako, není to trochu divný, že bych neměl hrát o titul s Kódou a tak dále. Ale hoši, já jsem zpátky, mluvil jsem s KSK, viděli jsme se spolu několikrát, říkám, kámo, chtěl bych Blahisa a Sugokyho zničit v ringu, ale chtěl bych i zápas s tebou, hochu, a pak s Hokem o titul. Nemyslíte, že jsem měl být první šampion já? Bavili jsme se o tom už tenkrát, kámo, v hospodě. Nevím, jako kde bylo přísnej slech, ale všechno si pamatuju, hochu. Tenkrát v Havranu, kámo. Všechno to bylo tak. A tohle to je pravda, co na mě přichystali. Říkám KSK, kámo. Dali bysme hustou klec, kámo. Abych vyhrál titul. New Scorpion is back. A KSK... Jako hochu, čau, jako tak co to je, tohoto je všechno pravda, jako co říkám, protože já jsem škorpion a vrátil jsem se, jaba, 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 duch.
tvůj škorpion žádnej není. Protože ty, Láďo, ty ses na to vykašlal. Ty si nás nechal ve štyku. Po Kodiaku si řekl bye bye a odešel si pryč. Volali jsme ti den co den, aby ses vrátil, a ty ne. Ty si seděl někde tamhle v Praze v baru a popíjel ty svoje drinčíčky. Kde jsi byl, když jsme poprvé uváděli titul? Kde jsi byl, když jsme byli poprvé v Praze? Kde jsi byl, když jsme končili sezónu ve Šedatech? Já vždycky věděl, že jsi mohl být dobrý. Mohl jsi být na pozici místo otce H. Ale pozor, ne. Ty jsi nikdy nebyl dobrý. Ty jsi byl ta nula. Ty jsi nedokázal ukrát show na Kodiaku 2012 a pak si odešel, kde byly ty keci? Ty keci, že na Dřevěnce nastoupíš proti mně, králi slova, a předvedeme největší hardcore všech dob, že na mě budeš skákat z lana, ze zdi, ze všeho. Tohle všechno byly tvoje keci. Jsi nespolehlivej, nedodržíš slovo a jediný, co máš rád, je tvoje hospůdka, tvoje bary, tvoje diskotéky. A už na tohoto nemám náladu. Každý se ptá, kde je škorpion, kdy se vrátí. Ale mě tohle už vůbec nezajímá, protože Láďo, jestli tohle uvidíš, tak vítej v království hříchu. Nastala nová éra, nová doba tady ve VCV. A ty už dávno nejsi její součástí. A proto ti musím oznámit jednu novinku a všem fanouškům originál v wrestlingu. Dámy a pánové, Láďo alias Škorpione, máš padáka! Ano, je to tak, jsi vyhozen z občanského sdružení VCV originál wrestling. Přejeme ti hodně štěstí do budoucna. Ve jménu otce, krále a opasku svatého. Amen.